Ahoj, vítám vás u již 12. dílu našeho podcastu Season Talks a tentokrát tady nejsem s Honzou ani s mojí ségrou, ale mám tady konečně svého druhého hosta Martina Štromka. Martin je už vlastně moje rodina, protože... No, ona ještě ne. Protože bydlí s mojí ségrou tady v Manchesteru, bydlíme vlastně spolu o 15 minut odsaď, takže to bydlíme prostě kousek od sebe. No a já jsem hrozně ráda, že přijal moje pozvání do tohohle dílu, protože jsem vám to slibovala, že bude host. A dneska se budeme bavit hlavně o jeho kariéře tady v Manchesteru, o jeho životě, o jeho začátcích v Anglii, protože pokud se nemýlím, tak ty jsi v Manchesteru už skoro 10 let, no, jo? Skoro 10, myslím, no. Ty jo, to je hustý. No tak jak bych krátce asi Martina představila, tak my se známe samozřejmě od ségru, já jsem ho poprvé poznala vlastně v Praze, kde mi ho ségra představovala, byli se na mě podívat, byli mě navštívit vlastně i v práci, viděli i jak bydlím v Praze a to bylo asi 3 roky zpátky, před Vánocema. A jsme chlastali v někom tom baru, ne? Jo, jo. No? Šli jsme vlastně do Hard Rock Cafe, pak jsme šli do Potrefený husy, vyzkoušeli jsme, byli jsme vlastně na večeři a docela jsme se spolu opili. Takže to byl takový můj první dojem ohledně Martina. A vlastně to nám zůstalo, že vždycky, když se vidíme, tak buď to máme nějaký drink nebo víno. Přesně. A vlastně to je i takový tvoje živobytí, co se Vlastně, týče... No. Co se týče... drinku a jídla, ty jsi vlastně i milovník jídla, rád vaříš. A abych teda vysvětlila, tak Martin se teďka živí tím, že je Director of Food and Beverage Section v Hyatt hotelu, což je jeden z nejznámějších a hodně prosperujících hotelů. Teda, když teda teďka přehlídneme, co se děje teďka kvůli koroně, tak to vám asi udělalo trochu čáru přes rozpočet, to vlastně je to všem. Ale co se týče jinak normálního chodu, tak je to hodně dobrá značka hotelu. Mm. Vlastně dřív se to jmenovalo Crown Plaza. Jo, jo, my jsme otevřeli ten hotel před vlastně 2 rokama už a první jsme jako byli značka Crown Plaza a Staybridge Suites, což je totálně jiná, jako kdyby takový dnešních těch značek od IAG. No a pak jsme vlastně minulý rok, v lednu, čtvrtý rok, co jsme předělali tu značku a dali jsme se na Hyatt from Hyatt Hotels, což máme Hyatt Regency a nad náma máme Hyatt House. Ten Hyatt Regency je vlastně pro normální hosty, no, to je pro krátkodobý stay. Jo, Hyatt Regency je prostě takový upscale, prostě hotel 4 hvězdičky plus, prostě pro takové ty moderní businessmeny a víc jako takový luxusnější. A na vrchu my jsme vlastně první dual branded, jak kdyby budova nebo hotel tady ve severu Manchesteru. Takže máme vlastně 328 pokojů, ale ten hotel je rozdělený na půl. 218 je Hyatt Regency a 116 je Hyatt House, což je extended stay, prostě pro ty pokoje mají vlastní kuchyňku a takhle, že takový apartmán, že prostě když tam jeden na den třeba ti profesoři od univerzit nebo doktoři nebo nějaký project manažeři, tak oni prostě potřebují zůstat někde třeba 3 měsíce. Jo, takže je to víc takový domácí. Že přesně, tam... tak je to takový domov od domovu, takže to je pro ně lepší. A pro vlastně ty majitele to svým způsobem dává to nejlepší ze všech světů toho hotelnictví, že oni prostě se můžou soustředit na prostě na korporát, na ty lidi, co jezdí za biznesem, na jsem tam jako víkendový leisure, ale můžu taky prostě najít do toho marketu těch extended stay, kde tam prostě ti lidi zůstávají na dlouho, třeba pojišťovny, relokace přes nějaké super firmy a tak. Jo, právě, to je to, super. No a hlavně, že to bylo dobré teď mají kvůli toho svinstva, že vlastně my jsme museli zavřít, Regency jsme museli zavřít, ale Hyatt House jsme mohli nechat otevřený, protože jsme tam měli prostě jo, lidi, co tam stavali deal. A není to přímo klasikované jako hotel, takže aha, aspoň takže nějaké těmili ty penízky šli dovnitř. Ale nemoc, jako poslední, vlastně od toho března ti majitelé jenom platí a platí, že ne? Takže je to spíš teďka jako prodělečný, než spíš výdělečný. No k tomu se ještě dostaneme.
Tak teďka se ptáte, jak to, že Martin už je tady 10 let a jak to, že už asi je třeba ředitel téhle sekce, nebo jak se k tomu vůbec dostal. Tak já bych, teda já takhle, já už ten příběh tak nějak jako zběžně znám, protože s Martinem se prostě známe, vídáme se vlastně skoro každý týden, tady se navštěvujeme, povídáme si a vlastně jsme spolu i ze začátku vlastně všichni tři bydleli, nebo čtyři i s Honzou. Oni vlastně s Markétou, s mojí ségrou, nám docela zachránili zadegy, když jsme byli v háji v Londýně, tak nám nabídli, že teda můžeme bydlet u nich, takže jsme vlastně skoro rok bydleli všichni dohromady. No a měli jsme vlastně, to bylo docela paradoxní, že ségra pracovala vždycky s Honzou třeba večer a my jsme s Martinem byli sami doma, tak jsme si vždycky otevřeli třeba lahev vína a dělali jsme si takový jako terapie nebo taky psychoterapie navzájem. A zároveň jsme si hodně dlouho jako vždycky povídali a dělali stěžovali a dělali jsme si takový sebereflexe. A vlastně já ten příběh tak nějak znám, ale já bych chtěla jako teďka od tebe vysvětlit nebo popsat takový ty tvý začátky ještě zpátky, když jsi byl v Čechách, ty vlastně pocházíš z Ostravy. Z Bašky, pardon. Tak to je furt Ostrava, ne? No to teda není. Baška je malebná vesnička. 3,5 tisíce, myslím, obyvatel. Já jsem tam teda nikdy nebyla, ale určitě se tam někdy podíváme. Jo, jinak Martin už dolívá další drink, takže to tady bude docela veselý za chvilku, protože je hrozně rychlej na mě. A to se těším, až za chvilku zapijeme vlastně tvoji narozenou dceru za chviličku. Pitu. Tak, k tomu se taky dostaneme. Teďka hlavně ten začátek, když si prostě, jak to prostě probíhalo, protože ty jsi vlastně teda byl v Bašce, což je úplně prostě, promiň, prdel světa, něco jako Dětřichov. Wow. No Baška je velké město oproti Dětřichova. No dobře. No teď jsi tam prostě set, dostudoval, protože ty jsi studoval něco podobného jako já vlastně, já jsem studovala cestovní ruch a ty jsi studoval hotelovku. Ne, jsem studoval soukromou podnikatelskou školu, ano. Obor cestovního ruchu, nebo ne, už se nepamatuju přesně, co to bylo. Ale vy jste měli i praxe. Jo, no my jsme praxe neměli, my jsme to měli jako ekonomika, že jo, takže... To jsme měli tam všecko možná, ale měli jsme právě praxe, což bylo No a ty jsi vlastně... Odmaturoval se znamenáním, jo. Ty jsi vlastně jel v rámci nějaký praxe do Řecka nejdřív. A tam to nějak začalo, že by si se, že tam jsi se jako rozhodl, že to fakt chceš dělat? No jako já jsem se nikdy nerozhodl, jestli to chci dělat. No a kdo rozhodl teda, že budeš studovat tady tu školu? No jako já, ale nevěděl jsem, co potom z toho bude, že? No, takže jsi v rámci praxe jel do Řecka, tak tam jsi pochytil asi nějaký první zkušenosti. No právě, tam nás prodali na sex trade. Ne, jsem prodal, ale ne, tak tam jsme jeli, naštěstí, že jako škola nám dala praxi na leto, že jsme mohli jít do 5-tisíčkového rezortu v Řecku a tam prostě makat, jsme tam jako makali jako troci, žili jsme v slepičárnách, pod volou, v klidu, jako čerstvě 18. Jak dlouho jste tam byli? Dva vždycky měsíce? Vždycky 4 měsíce. Tyjo, to je docela dlouho. Celou letní sezonu, jako takhle. A kolik vás tam jelo třeba z těch? Třeba z naše třídy, jenom naše třída jela a jsem byl já a myslím, že 13 holek. Oh. To je jiný kluk, jako vždy. A pak tam byly i další školy z Česka. No. No, super. Takže to bylo v klidu a tam. A co tam byla jako ta náplň práce? No, já jsem chytil práci na beach baru, takže na pláži. Všichni si představují na beach baru, že tam prostě jedeš koktejly, hovno, v polotričku, v kraťasích, v spocené koule, chodit po pláži, roznášet pití v tom písku. Na piču, no ale jako dobré to bylo. Jsem to asi musel běhnout na záchod, bo viděl něco pěkného, se uklidnit trošku, ale jako bylo to v klidu. A časem třeba ten měsíc jsem se už dostal víc na ten bar a už to bylo dobré tam. Takže tam jsi měl takovou jako první zkušenost s mícháním koktejlů. A... No jako koktejly bych to ani nenazval tam asi, tam to bylo, tam to bylo na ten čas bylo all inclusive, tak to bylo spíš takové hodně rusáků a tak, ty hovada pijou jenom šumivé víno, naříkají tomu šampaňské a pivíčko a vodka. Of course. Pár řeků, ale jinak jako ne, to moc koktejlů se nedělal, takové ty základní úplně, ale málo. No takže ty jsi se potom vrátil teda z Řecka. Do školy? Do školy, aha. No takže pak jsi odmaturoval s vyznamenáním, of course. A kdy jsi jako řekl, nebo kdy ti jako napadlo, že se teda odstěhuješ do Anglie, že jo? Protože třeba
Segra se odstěhovala do Anglie po nějakých jako nepříjemných třeba vztahových problémech, po zkušenostech třeba v rodině a tak. A prostě byl to takový jako útěk, že jo. Já jsem se zase přestěhovala, protože už tady byl Honza, protože jsem měla takovej sen už od dětství, že budu žít prostě v cizí zemi. No a jaký byl vlastně ten tvůj prvotní záměr nebo důvod? No a na tím jsem nedávno přemýšlel a právě, že nevím. Ty nevíš prostě? Prostě nevím, prostě si nemůžu vzpomenout proč, jako asi jsem nechtěl být v Česku, asi jsem chtěl někde odjet, abych se podíval do světa. Mm-hmm. Aby mě třeba taťka žil, nevím, 10 nebo 11 roku v Itálii, takže tam třeba jezdil v 15 třeba na takovou malou brigádu trhat jabka nebo něco. Mm-hmm. Takže furt jsem někde byl pryč, ale jak jsem přijel po druhé z toho Řecka, tak jsem říkal, že prostě na výšku nejdu, protože prostě asi jsem mě chtěl učit. Mm-hmm. Stejně potom hledáš práci, kde bylo, oni ti řeknou, nemáš zkušenosti, čest. Nemáš nebo práci. Takhle to bylo. Ne, takhle to je, jako mě přijde pořád. A no, tady to je tak právě takové jiné, no, že tady prostě se spíš na tebe dívají, co umíš, že jako máš zkušenost, než jako máš školu. No. Jo, a dobrý, tak jsem se zebral a zbývalo přitokní, jsme prostě odjeli do, tady do Manchesteru. A proč zrovna Manchester? Tak mámka nebo jako taťka tu měli kamaráda, který nám pomohl na začátku, jako jsme u něho zůstat pár měsíců a pak jsme se našli jako sami bydlení a přijeli další kamarádi. Jo. Takže tu jsou většina do teďka. No. Jo, to je pravda, no, že Martin je takovej, že potom všem pomáhal a je tady skoro celá Baška, vlastně všichni se tady tak známe. Z Bašky jsem tu sám. No tak Ostrava, no. Nebo tam okolí. No, Moravskoslezský kraj. Tak, no a když jsi teda přijel sem, tak nějaká tvoje první jako brigáda nebo nějaký takový ty první i dojmy, víš co se týče jako Manchesteru, tak přece jenom jako z Bašky nebo z Ostravy je to docela rozdíl. No ani tak ne, jako. Baška docela vyspěla. Ne, teď asi první dojmy, že jsem párkrát umřel málem kvůli toho, že jsem se díval na jinou stranu cesty. Ale jináč jako asi pohoda. Jako takhle, žádný stres. No a práci. Co byla tvoje vlastně první brigáda? Tak jsi si nejdřív měl brigády, ne? No já jsem jako první jsem si řekl, že jako v životě nepůjdu dělat do továrny. Ne, že bych tu práci jako neuznával nebo co, ale že prostě já jsem si sám řekl, že prostě nikdy do továrny nepůjdu. Taky mám takovýhle to předsevzetí, že nikdy. Třeba stavba nebo tahle pro mě nebyla možnost, protože mám obě dvě ruce levé, bohužel, na manuální práce. Takže to jsem taky nemohl. No a já nevím, nějak, myslím si, že nějaká první úplně práce byla něco úplně nějaké dodži, že prostě nám domluvil ten známý, že můžeme uklízet nějaké apartmény. Byl se úplně první práce, než jsme čekali, než nám vyřídí naše to... Ninko, no, jako to číslo toho pojištěnce nebo co. A to jsme šli uklízet nějaké byty. Jako soukromý byty, to nebyly žádný kanceláře. Jo, prostě jsme to tam nějak uklízeli, jsem to úplně nesnašel, že mu nesnaším. To třeba ani nevím. No, tak to bylo úplně shit, jako ne shit, jako bylo to vtedy, ale on nás chtěl ojebat. Ten Pakistánec, nevím, co to bylo. On nás chtěl ojebat prostě, že nás líbil, že kolik a kolik za hodinu, myslím, že to bylo, no a my jsme to dělali dva, já a moje bývalá přítelkyně. No on, že nám dal, on mi dal vyplatu jenom za jednoho člověka, já říkám, wow, počkej, jako, my jsme dva, jako jo, takže dvakrát. A on, co? Říkám, tak jako co, jako čekáš, tak jako dva jsme to dělali, takže vysol. Takže on nečekal, že naštěstí tak, jsem mu anglicky uměl, takže já jsem měl tu výhodu, že jsem tady nepřijel bez jazyku. Takže jsem si uměl o sebe, jako takhle postarat, takže se divil, že jsem mu tak dojebal a jako zaplatil nakonec, že no a to bylo, to jsem dělal jen dva dny. No a pak jsme šli dělat přes agenturu a to bylo do různých hotelů a takhle, třeba na snídaně, na večeře, na velké gala večeře a tak. Jo, to jsem ani nevěděla, to jsem si musela o tobě vlastně googlit na LinkedInu. A vlastně mě nenapadlo, že jsi začínal tady stejně jako já v Londýně, že jsem vlastně taky byla svým způsobem zoufala, protože jsem přišla o práci a šla jsem do agentury, kde mi nabídli práci, nebo přes tu agenturu je super to, že si můžeš vlastně vybírat, kdy a co půjdeš dělat, že jo? A je to spíš taková jakoby jednorázová brigáda, než že by ti někdo diktoval, že každý den musíš být na tomhle a tomhle místě. Spíš je to, jo, hele, dneska mám volno, tak můžu, tak přijdu a vyděláš si prostě. A je to i docela dobře placený, že jo? Nebo jsou to garantovaný peníze, máš ty prachy prostě jistý, protože to je přes tu agenturu. Jediná nevýhoda je to, že ty dáváš vlastně ještě nějakou provizi nebo procento z té výplaty. A tak oni si to berou, ty agentury fungují tak, že oni, že my jako, co řídí hotel, tak třeba máme funkci pro
300 lidí a máš svůj základní stav, svůj základní lidi, třeba jdem tomu 4 lidi, no ale takovou večeři musíš řídit, když podle toho, jaký chceš ten servis udělat, podle toho potřebuješ, jestli chceš číšníky na víno, číšníky, co uklízí, bla, tak podle toho potřebuješ lidi, no ale taková funkce je třeba jednou za měsíc nebo dvakrát za měsíc, takže prostě ty nemůžeš mít na svojí firmě napsaných 30 zaměstnanců. Proto ty agentury existují, že vlastně oni si domluví s tvojím hotelem, dejme tomu, jako mají rate, takže třeba ty zaplatí, my vždycky zaplatíme jako hotel té agentuře, dejme tomu 10 liber, 50 pi za hodinu, za číšníka, který má tyhle skills. No a oni potom platí těm číšníkům minimální mzdu a zbytek si nechávají, tak to funguje vlastně. Jo, tak to funguje. A právě, že když potřebuješ třeba na funkci, kde máš 300 lidí, potřebuješ 10 extra lidí, ale nechceš za ně platit insurance, za ně platit nic, jenom prostě je potřebuješ na těch 6 hodin večer, tak proto použiješ tu agenturu, že ti dodají ti lidi, oni od tebe odpracují, ty jim zaplatíš jako fakturu a čest. Jo, takže to je pro ty hotely vlastně finančně výhodnější a vlastně nemají ty vedlejší starosti s tím a vlastně ty lidi, co jsou v té agentuře, tak se aspoň vydělají peníze, že jo, protože je to prostě jakoby rychlý, jednorázový peníze a nejsou taky nikde vázaný, takže je tam jak pozitivno, tak i to negativno. No a kdy ses vlastně dostal ke své první práci, protože ty jsi vlastně takhle pracoval přes tu agenturu a ty jsi pak docházel do nějakého, do Jupiteru? No, Mercury, do Mercury, to bylo, když si to ještě byla Ramada, když jsme to předělali, to ještě značku, Tam jsem dělal snídaně a byl jsem tam docela často, to není asi bordel. Jako když hotel používá hodně agenturu na každodenní operaci, snídaně a takhle, tak je problém. Samozřejmě, bo to stojí víc, než mít svoje vlastní zaměstnance, proto ty agenturu používáš jenom na výjimečné situace, nebo když máš prostě totální emergency. No a on nás tam používal furt, bo hledal lidi, nemohl najít, no a jak jsem tam chodil často, tak jsem mi všimnul nějak a říkám, hej, tak mi dej práci, že nechci furt přistat agenturu. Tak on, že mi dal tu práci, no tak jsem to byl můj jako první oficiální, že tam začal. A co byla tvoje pozice? To bylo jenom na těch snídaních? To jsem prostě chodil a roznášel jsem toasty, kávu, čaj. Takže snídaně větší. Ptal jsem se tě, jestli je všechno OK. Takhle jako když se na to podíváš, tak prostě jako z pozice teďka toho na té druhé straně, že jo? Protože ty jsi teď ten člověk, co dává těm lidem tu práci. Tak vidíš teďka jako sebereflexivně něco, co jsi dělal třeba špatně, co jsi mohl třeba udělat ze začátku líp. Jak se jako vidíš, víš co, s odstupem prostě těch 10-9 let třeba? Každý byl jako já. My nebyli problémy potom v práci. Kdo to neví, tak Martin je velice ješitný a egoistický, narcistický člověk. Kokot. Ne, no samozřejmě, jako s tím si stojím, že? Každý robil tak, jak prostě jsem kmitalo. No, ale jestli jsi prostě teďka jako na sebe svým způsobem pyšnej, co jsi třeba za těch 10 let jako tady dokázal, víš co, že vidíš určitě na sobě nějaký progres, nějaký vývoj a něco bys určitě udělal jinak. No, asi jo, ale asi jsi na sebe pyšnej, to mě zas moc nebo to. No, pyšnej, jako musíš být trošku jako humble. No, nevím, asi to neumím popsat, mi to tak třeba nepřijde, nebo to, asi, že v tom jsem já, tak se na to takhle nedívám asi. Jak dlouho trvalo, než jsi se vlastně vypracoval na nějakou vyšší pozici, než teda snídaňový číšník? Co no, protože jsem kmitel a jako vlastně jsem tupý, nebo jsem měl štěstí možná taky. A no, Briti neradi pracují, jako co si no, bude. To jo, to oni, jsou, oni jsou hodně takový vyčuraný, mně přijde. Jako já nechci generalizovat, ale co já teďka tady mám zkušenost, tak oni nejsou zvyklí pracovat jako my Češi. Záleží. Já si myslím, že jsou dva typy, jako všude. Češi jsou tež podle mě takový, co nechcou robit. Teď jsem poznal tady, když jsem pár dět pak vypral, ale jako jsou všude, si myslím. Ale jako znám třeba s Britama, co pracuji já, nebo co jim dám já práci vždycky, nebo dohodím někde jinde, tak to jsou, vím, že jich je třeba 5, ale že vím, že ti budou makat, že ti jsou old school, nebo to samé, co třeba já, že prostě makat budou, nebojí se toho. No a kdy ti teda, nebo kdy vlastně byl ten přelom, kdy tě vlastně třeba povýšili? To bylo asi 3 měsíce, co jsem tam začal. To bylo docela rychlý. Jo, tak protože jsem se s tím nesral, makal jsem, ale jako tvrdě, že? Takže tak jsem dostal, tak jsem byl supervisor. Ty sekce snídaňový? No jako už i potom na večerech, na restaurace a tak.
Pak jsem se asi po dalších 5 měsících dostal na asistenta manažera. Ty jo, to je docela fakt rychlý. A tam se to hodně měnilo, jako tam ten hotel a všechno. Pak jsme měnili značku z Ramary na Merkur, to byla taková změna. No a pak tam furt manažeři přicházeli a odcházeli, no a pak prostě jsem dostal tu práci jako F&B jako manažer, tak jsem tam řídil celou tu, ten chod té restaurace, snídaní, obědy, večeře, blablabla. To je docela všechno potom jako změna, že jo? Jo, docela jako nával práce. Jak často si pracoval víc než 16 hodin? Tak to skoro nikdy, jakože. To fakt. Právě, že to tehdy to bylo takové, že byli striktní, všichni jo? Si říkali, ne že oni, ale prostě bylo to třeba. A jak si říkají všichni, jo, jsi manažer, ty máš úplně easy život, nebo takhle vůbec, jako. Pokud nemakáš tvrdě, tak můžeš jít do piči. Jo, já to znám, jo. Jsem tam třeba na úkor toho, můj vztah šel do sraček, protože ona pracovala jako třeba se mnou potom. A práce, tam dovolená mi propadla třeba, nevím tomu, 10-15 dní ročně. V práci se mnou minimálně 6 dní. Nejdřív to dodělejte. No v práci, na telefonu pořád, furt, ale dokud máš energii, tak makej jako otrok, protože oni říkají, že se ti to pak vrátí. Tady jo, tady se to fakt vrátí, no jako... Nevím teda kdy. Je pravda, že co já vlastně Martina znám, nebo pokud jsme tady na návštěvě, tak Martin má po každý zaplej telefon, nemůže prostě mít vyplý zvuky, jelikož prostě je na té pozici, jaký je, a kdyby volali z práce, když má den volna, tak já už jsem zažila kolikrát, že si jel do hotelu, i když prostě si měl mít volno. A musel jsem tam třeba i zůstat přes noc, protože tam třeba byl nějaký emergency, nebo právě někdo něco potřeboval, prostě najednou přišlo tolik hostů, nebo si vlastně buknul třeba ty fotbalisty a musíš se prostě starat. Takže to není prostě od 9 do 5 hodin práce, je to prostě, to ti fakt musí bavit, to musí být fakt koníček a zároveň to je taková passion. A když to nebaví, tak ty peníze za to kompenzují někdo. No, to jsem se tě taky chtěla zeptat, jaká je tvoje hlavní motivace vůbec jako vstávat z té postele a říct si ty další den s hostama. Teď nebo před koronou? Před koronou a pak můžeš říct korona. Tak před koronou asi prostě budoucnost a prostě práce, která mě jakž teď baví nebo takhle. Před koronou mě už to určitě bavilo, protože už jsem dělal trošku jiné věci, než dělám zase teďkom třeba kvůli toho, co se děje, a budoucnost hlavně, kde mi to může šoupnout, protože vím, že tím Hyatt to nekončí. Je přesně tak, jak jsme od té doby jsme změnili na ten Hyatt, tak se ty dveře otevřely zase úplně dál. A naši majitele taky jako furt mají nějaké projekty a nové hotely přidávají do svého portfolia, takže ta budoucnost jako v klidu, no ale teďkom po koroně klidně budu jí uklízet. Teď u korony je to hlavně o té stabilitě, že máš aspoň nějakou práci. Přesně tak. Jako my jsme prošli třeba, že museli propustit 70% zaměstnanců. Od té doby, co to začalo. To je docela dost, jo. To je dost, takže teď mi direktor of food and beverage obsluhuje na snídaní, váří. Jo, je pravda, že Martin teďka všechno dělá všechno v hotelu. Já si přijdu, hele. Já přijdu, abys mě obsluhoval, jo? No, všecko tam zdraví. Což je samozřejmě jako normální a jako hlavně, že je práce, že? Dámy a pánové, za 26 minut máme další drink, je to už třetí během 26 minut. Já jsem byl v piči, jsem je obydlal, kecám. Já jsem měla guláš, ale už to je tak 6 hodin. No, když jsi teďka zmínil, že jste museli propouštět zaměstnance. No. Vzpomeneš si na ten moment, kdy jsi poprvé ve svém životě musel vyhodit člověka? Jestli to pro tebe bylo nějakým způsobem jako zásadní, protože co si budem, ty jsi takový víc bezcitný než já, jo? Já jsem se na to vždycky těšil. Já si pamatuju, když jsem musela vyhodit svého prvního zaměstnance poprvé a prostě pro mě to bylo, já si myslím, že to bylo pro mě horší než pro toho člověka, který byl vyhozený, jo? Ale jaký to bylo pro tebe? Ty jsi teda řekl, že jsi se na to těšil. Jo, tak jako mi to a asi... pamatuješ si ho? A proč to vyhodil? Ne, jich bylo tolik, že já už to nepamatuju, ale třeba pamatuju si jedno, jak jsem dělal operačního manažera v tom hotelu předtím, co jsem otevřel.
A tam byl problém s manažerem, který prostě řídil recepční manažer. Mm-hmm. A v mojí roli prostě já jsem se staral, já jsem byl druhý prostě nejvyšší manažer v tom hotelu, takže byl generální ředitel, pak já a pak všichni ostatní. Počkej, to bylo v Crown Plaza. Holiday Inn, otevřeli Holiday Inn. A on udělal nějaký pruser, totální debil, prostě tam popral na staff party, tady ujel z parkoviště, debil prostě, ano, a šéf mi říkal, že ho musím vyhodit, říkám, jo, šéf, pojď. Ježiš. Tak jsem si ho pozval, samozřejmě tam už v tu chvíli, když už vyhazuješ manažera, tak to musí být trošku, musí být opatrný a musíš mít všechno podle knížky, aby tě prostě nemohli chytnout a říct, ty vole, tady porušil tohle právo, tady Můžu se ještě zeptat, měl jsi třeba v záloze sekuritáky? Kdyby jsem to náhodou vymklo kontrole, ne, v záloze sekuritáky. Ne, sekuritáky nemáš, jako to si ty, ale většinou prostě s tím pořešíš to, ale ne, tak prostě jsem tam jako, řekl, on to čekal, že dostane vyhození, no a tak si ho musíš ho z té budovy vždycky odnést, jako neodnést, prostě vyvést. Mm-hmm. Tak jsem říkal, no tak jdem, no, takže musíš si to vyprázdnit svůj locker a všechno, tak s ním jdu. No a zrovna to bylo, já nevím, kolem Vánoc a byli tam před náma, byly nějaké velké vánoční večírky a potřebovali jsme lidi do kuchyně, právě než jsme používali agenturu, tak jsme potřebovali nějaké do kuchyně pomývat nádoby. No a já toho manažera z toho recepce vedu, že já si vyprázdním locker, teď jdeme do toho výtahu, kde tam jenom pro ty zaměstnance, no a tam přijede jeden takový ten pomývač nádoby a on, Adam, nechceš nějak, on neví, že prostě zrovna teď přišel o práci, bo jsem mu vyhodil. No a jsme tam stáli ve výtahu, prostě jenom stojíme jako vážně, víš co, čekám, až to dojede do toho patra, abych ho vyvedl z té budovy. No a přijde ten pomývač nádoby a on říká, hej Adam, nechceš extra šichty, potřebujem toho kitchen portra. A tomu ještě přivalilo se. A jenom, myslím si, že je OK. A ticho v tom výtahu. Takže to bylo jako nejvíc awkward, asi jako vyhození. Ale jinak jako, nikdo není vyhozený, pokud se nezaslouží, že? Měl jsem lidi, co kradli, měl jsem lidi, co se ožrali, měl jsem lidi, co přišli, ožrali do práce. Co je z toho nejhorší? Ty, co kradou? Co? Ty, co kradou, a než to musíš najít, že to fakt třeba ukradli, anebo když to jsou prostě lidi, co znají trošku to employment law a ví každou knížku a fakt musíš jako prostě si jako právník prostě jdeš podle ty jsi porušil tenhle paragraf bla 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 a musíš prostě všecko notovat, musíš tam mít svědky, musíš tam zapisovat každý koment a všechno podle knížky a dělá se to, že třeba dáš první, pak se odvolají, musíš dát druhý, třetí, čtvrtý, než se vůbec ten verdict stane. Takže dáváte nějaký varování. Jo, takže to musí být prostě potom úplně fokus a totálně. Musíš být krytej. Prostě nikdy si připadáš, že si prostě, místo toho, abys dělal, že děláš v hotelu nebo nějakou normální práci, tak si připadáš, že kdybys dělal právníka. Protože to přesně čteš line by line, máš připravený skript, než do toho meetingu jdeš, abys nedělal chybu. A to mě třeba nebaví. Pokud ovšem si to neužiju v tom, že? Pokud to fakt jako není hodně odůvodněný a prostě ty víš, že jdeš na jistotku. Ty taková tvoje, nebo taková osobní otázka, jestli se ti líp pracuje s chlapama anebo s ženskýma? Protože že jo, tam je hodně velký rozdíl. Jak i na sexist alert. Tak je to, protože, jako abych to objasnila, protože mě se líp vždycky pracovalo prostě s muži. Nechápu, jako nevím proč, nebo takhle. Mám ráda, když je v tom kolektivu, takhle, zažila jsem totiž jak jenom 100% ženský kolektiv a to vím, že nikdy nedělá dobro. Tak ne, když se jim shrnou mensky na jeden den, tak to musí skandál potom. Je to skandál a hlavně je to hodně emotivní celý. A mám ráda, když je tam aspoň prostě jeden nebo dva chlapy, protože tam prostě vyvážejí víc tu atmosféru, je tam víc taková rovnováha. Tak jestli máš jako v tom pracovním kolektivu nějaký preference, nebo jestli přesně máš rád jako ten mix, kdy prostě tam přinese každý ten svůj pól, chápeš, jestli to je prostě chlap nebo ženská. Záleží na pozici, určitě. Jako třeba v manažerech to mám asi půl na půl, že mám rád ten mix, že na určité manažerské pozice radši dosadím ženskou, na ostatní manažerskou pozici radši dosadím chlapa.
A co to jako určuje, víš co? Hodně věcí. A to asi na další díl, to určitě a potom tak můžeme udělat někdy příště. Bych dostal sadu, že jsem prase sexistické. No ne, a to není sexistické. Třeba, když nabíráme, nebo když bych vybíral, nebo já, no. Prostě když třeba mám si vybrat mezi lidma, které chci mít na recepci, na baru a třeba na jako číšničky, tak prostě samozřejmě tam nechceš dát tlustou svini, která smrdí potem. Ale radši tam než prostě sexy, atraktivní holku, než prostě chlapa. No, ono se o tomhle nemluví. Že první dojem se počítá, že ne? Když máš večeři a sedíš v restauraci, prostě radši si necháš obsloužit pěknou slečnou nebo atraktivním barmanem, než prostě nějakým člověkem, který se nedbá, smrdí a takhle, že? Takže jo, to chápu. Jo, jako jsou, bohužel, a myslím si, že to tomu patří. Já si to taky myslím, stojím za tím taky, protože i takhle, když já jsem vlastně v práci vybírala vlastně na nějakým výběrovým řízení, tak i když se o tom nemluví, nebo se prostě třeba projíždějí CVčka, že jo, ty vlastně na CVčku nemusíš mít fotku. Nikdy si nedávajte fotku. Vždycky právě. Ne, nedávajte si fotku na CVčku. Vždycky si dávejte, mě to vždycky pomohlo. Teď už to je jedno, takže se z něj vás každý najde na Facebooku, na Instagramu a jste v prdeli tak i tak. Je pravda, že mi šéf jednou řekl, že podle fotky mě nejdřív vybrali a až pak si přečetli, jestli mám nějaký jazykový znalosti a až to vlastně určovalo třeba, jaký budu mít plat, no. Jo, že vlastně... A tak plat to je trošku extrém, to asi tady se u nás v Anglii nemůže. No, tak já jsem měla platu, třeba těch 5 jazyků, že jo, takže prostě to třeba jako to rozhoduje. Diskriminace nebo takhle, ale třeba podle CVček, jako jo, či jsme dávali pěkné CVčka na jednu stranu a další CVčka třeba šli domů do koše. Jo, ono se tomu říká, že seš potom shortlisted a až potom shortlistingu vlastně seš povolaný na osobní interview. Co se týče takhle těch výběrů zaměstnanců, kdybys teďka měl třeba pohovor s člověkem, který nemá žádné zkušenosti, řekne ti, že nemá žádné zkušenosti, ale že se chce od tebe všechno naučit a že bude makat jak prase, že mu je úplně jedno, že bude prostě makat každý den 15 hodin, ale že se to chce hlavně naučit a že se chce jednou časem vypracovat, že to je fakt jeho vášeň. Vzal bys ho? Jako jo, vzal. Já už třeba tady ty pohovory nedělám na základní pozice a dělám teďkom... Tak máš pod sebou manažery, že? Přesně, ti to dělají, já nabírám manažery jenom už, ale... Tak čistě já jsem vždycky, no vždycky i z minulosti, já jsem vždycky nabíral lidi, já jsem radši vždycky nabral lidi, kteří neměli zkušenosti, ale měli osobnost, než lidmi se zkušenostmi. Když lidi mají zkušenosti, tak mají třeba špatné návyky a tak. A jak starého psa novým kousku nenaučíš, ale osobnost toho člověka nenaučíš nikdy, že? Takže já vždycky jsem dával, jestli ten člověk byl příjemný a věděl jsem, že bude tak příjemný k hostům, k spolupracovníkům a bude makat, tak vždycky dostal práci a nemusel třeba nikdy ani držet sklinku, protože já ho můžu naučit, jak nosit tácky, nebo jak čeknout lidi do hotelu, nebo jak vidět pokoj, ale naučit ho se smát a mluvit s lidma, toho nenaučím já, že? Takže pro mě vždycky byla osobnost nad skills. Potom samozřejmě na manažerech a takhle, když nabírá tyhle pozice, to už je trošku jiné kritéria, ale to už si pak zjistíte všechno. Jo, to je super, když by byli všichni manažeři nebo ředitele takový jako, jaký máš ty pohled, protože mně přijde, že v dnešní době je spoustu lidí, kteří mají titul, mají prostě bůh ví jakou školu, studovali do 27 let, ale pak je hodíš prostě do vody a oni neumějí plavat, protože oni mají jenom tu teorii, ale bez praxe nebo bez nějaký osobnosti, ale to se nenaučíš z knížek. Jako nechci urazit nikoho, žádnou vysokoškoláka jako respektuju, že lidi studujou a jo, to já taky, jsou chytří, ale nějaká ta menšina tam je, že prostě oni si myslí, že vystudujou jak být manažer a můžou přijít a nedřídit všechno. A říct si ten plat, který máš takový ty. Takový práce dáš, jednou jim dáš práci, ale do 2 měsíců je vyjazuješ, protože to nedávají. Že neví, co to je realita. No. Jaký je takový tvůj jako recept na udržení si energie, protože někdy je ta práce... Kokain. Jak... On může, ne, jsem se nadu. V legální stránce, no nevím, prostě záleží asi na člověku. Nebo co je tvoje motivace, víš co, že si řekneš, že i když máš dost, já jsem tě totiž viděla, když máte prostě úplně busy restauraci v hotelu
A teďka ty tam nejen řešíš, že tam máte nějaký prostě třeba speciální hosty, nebo každý host je vlastně speciální, ale když tam máte třeba fotbalisty, o kterých je prostě známo, že se o ně musíš víc starat, že jo, mají víc požadavků na ten hotel, teď v zájmu korony jsou víc bezpečnostní věci. A kdy už ty prostě nemůžeš, že už prostě ani nemáš energii, tak co tě prostě pušne dál, víš co, že prostě zase ještě jedeš a prostě do, třeba do jedný do rána pracuješ. Tak pak zase třeba pracuješ jenom 2 hodiny druhý den, když si jako umíš řídit svůj čas. Mm-hmm. No nevím, asi ti to musí bavit a víš, že prostě když to je psycho, tak je tam furt stranda a víš, že třeba to skončí v jednu ráno, dáš si pár drinků a pak to zase jde, ale víš, že třeba za ten den udělal dobrý peníze a nevím. A máš ještě takový ten feeling, že když je prostě úspěšný den, že cítíš prostě jako pocitově takovou tu vděčnost, takový to ten achievement, chápeš? Že si prostě řekneš, jo, pušnul jsem to, fakt super. Jo, jo, ještě to Že se jako na to že se těšíš z té zkušenosti a z toho dne, že to bylo super. Jo, to je asi důležitý, cítit tohle. To mám, jsem tam. No, super. Tak teďka se asi trochu dostaneme k soukromým věcem. A to se týče toho, že ty budeš za chviličku čerstvým tatínkem. A. Jelikož moje ségra je těhotná, doufujeme s tebou. A já jsem chtěla jenom dát vědět nebo zjistit, jak se těšíš, jaký jsou tvý pocity předtím, než se vlastně malá narodí, čekáte holčičku. Teda jméno zatím je v nedohlednu. Jako jméno je rozhodnutý, jenom prostě lidi s tím nesouhlasí, ale mám v piči Honzovi pípej to. To tam necháme. Pita. A je to. No, ale jak se těšíš? No jo, těším se asi. Určitě. Jako jak asi? Řekni to ještě jednou. Když mi nemůžeš ptát na tady ty věci, to je jako super. To já se chci ptát. Prostě se těším asi, to je logické. Jako určitě se těším, jsem nervózní a těším se, no. Nejhorší je asi, že nevíš, kdy to přijde, že? No a právě to mi se dobře, mám rád věci, mi to zorganizované, já vím přesně kdy a co. A teď tady takové to, že prostě to může přijít kdykoliv, to mi se dá. Ale přijde to brzy, já se hrozně Ale přijde těším. To brzy, já těším se. Všechno mám nachystané v kanclu. Ano. A je to. Nemocnici jsme schválně vybrali, ať je blízko práce. Ano, vlastně budete rodit ve stejné nemocnici jako já, ty budeš u porodu. Na to se těším, na ty storky. Chudáci doktoři. Segra se potom objeví v dalším podcastu, jakmile porodí, tak já ji vyspovídám, abyste měli další nějaký pohled, nejenom ode mě, ale i třeba od mojí segry. A samozřejmě ta zkušenost bude třeba úplně jiná nebo podobná, uvidíme. Teď tady mám dál ještě taky takový, my se často bavíme s Martinem, co se týče, nebo o takových věcech, které se točí okolo psychologie, nějakého seberozvoje. Protože já jsem magor, víte? Spirituálna. A já nevím, jestli to tady můžu říct, ale kdy byl takový ten moment, kdy jsi třeba uvědomil, že se třeba tomu chceš trošku jako věnovat? Protože mně přijde, že dřív jsme se třeba o tom nebavili a pak najednou přišel nějaký jako takový převrat a jediný téma, který jsme řešili, byl jako tady ten seberozvoj, nějaký jako sebereflexe, jak z minulého života, nějaký naše životní zkušenosti, jak v rodině, v práci, tak dřív mně přijde, že ty jsi vůbec tady ty věci jako nebral v potaz, ale asi od té doby, co se známe, tak se tomu věnujeme víc. Jako já jsem se, mě to vždycky zajímalo, ale jak říkáš přesně dřív, jako je to dřív a myslím si, že pro všechny. Vždycky to mental health a tady tohle bylo vždycky tabu, si myslím, v celé společnosti, nejenom v soukromých životech, ale celkově, že poslední rok, dva se až o tom mluví. Přesně tak. A mě to se zajímalo už předtím, ale nevím, já jsem třeba vyzkoušel hodně věcí, jako práce je náročná. A od té doby, co prostě jsem už makám, jak makám a non-stop je můj mozek prostě plný věcma, co se musí udělat, jestli je tam ta finanční navrát, blablabla, kolik lidí se utratilo, kolik lidí tam zůstává, proč se ty pokoje neprodávají, proč nemáme žádné meetingy, proč nemáme a ten mozek jde furt, takže kolikrát jsem přišel domů a já jsem prostě nemohl vypnout, já jsem si třeba lehl po 13 hodinách a můj mozek jede a jede a já nevím za žádnou piču,
jak ho vypnout a usnout. Jo. Tak jsem zkoušel trávu, ale ta mě dělala paranoidním, ale vždycky jsem po ní usnul. To bylo jediné dobré, tak to, já nikdy. To zase... pak jsem zjistil, že vlastně tu trávu můžu kouřit, ale musím být sám, ne mezi lidma. A kouřil jsem ji třeba před spáním, abych prostě fakt měl tvrdý spánek a byl fresh. Ale samozřejmě, že nemůžete kouřit trávu, dejme tomu, nevím, pětkrát týdně. No, že? To nejde. Takže jsem se na trávu vysral. No a pak jsem si začal zkoušet meditovat. Mm-hmm. Jako hlavně takové to mindfulness, jenom ne jako plné meditace, jako modlit se k Budhovi, o tomu nevěřím. A tak to není meditace. Nebo něco, ale prostě takový ten mindfulness, že prostě začínáte si směřovat s tím, jak ty myšlenky jedou a jak ten mozek funguje a jo, že to je OK mít nějaké ty, počkejte, jenom trošku zaštěrkám. No a... Jak tomu říkáš, zaštěrkáš? Zaštěrkám. A vlastně pak jsem se začal zajímat o to, jak vlastně vypnout ten svůj mozek a jít spát. Což mi zabralo asi, já nevím, 3 týdny a naučil jsem se učit techniky. A to mě to začalo zajímat víc. Ale to asi... Jako funguje to. Jako aspoň pro mě teda. Mm-hmm. A zajímá mě to a baví mě to. Iž. Sice teďkom se vracím do situace asi tím, že čekám na miminko, že jsem víc nervózní a nemůžu zase spát a ještě bude to, co se děje v práci a takhle. Jo, to teďka zmiňuješ korona. Teď se ale nemůžu dokopat k té meditaci. Protože tvoje sestra mi furt už je chodí čurat. Takže pokud nebudu spát vedle v pokoji, tak se k tomu nedostanu, si myslím. Milá, já neboj se, já přijdu a můžem si udělat meditaci tady spolu, takhle v nějakým tom tady v pokoji pro hosty. K tomu, to se teda dostáváme i k tomu, že ty jsi konečně vlastně před 2 rokama, téměř už, no to už bude 2 roky, co jsi si tady zařizoval vlastně vlastní dům. To se taky málo kdy jako komu poštěstí z Čech vlastně do 10 let tady mít vlastně vlastní dům. Já proč pořád říkám vlastně vlastní? No jako mě banky zatím. No tak jako ano, hypotéku. Ale protože já jsem se chtěla dostat ještě k tomu, jaká bude vaše budoucnost, nebo jak to tak nějak jako plánuješ, jestli se teda o tom chceš bavit, tak... Protože my třeba teďka máme takový paradox s Honzou, že nám se to hrozně střídá, že jednu dobu mluvíme o Čechách, že buď to ze strany Honzy, pak je to ze strany mojí, ale nikdy se nedostaneme k tomu kompromisu, že si oba najednou řekneme OK, kdy se vrátíme do Čech a je tam pořád takový to ve vzduchu ten strašák, hele, jednou se vrátíme, tohle to ještě nebudeme řešit, tady si nebudeme brát hypotéku, protože se jednou budeme vracet, blablabla. Já vím, že jednou ty bys se asi chtěl vrátit do Čech, ale nevím úplně, na jak, jako jaký by musely být podmínky, aby tě to přesvědčilo, protože ty seš tady vlastně od svých kolika, 20? 19. A ty vlastně s tím způsobem jako ani nevíš, jak to v Čechách chodí. No právě, chodí. To nevím, no. To nevím. Ty nevíš, jaký tam je prostě zdravotnický systém, jak je to chodí práce. S pojištěním, jaká je tam práce. A když jdu na úřady, tak se tam hádám s tou babou. To je takové, takže nevím, jestli bych se dokázal s tím... Jako s tou legislativou, s tou administrací, s těma papírama smířit prostě, bo tady to je všechno online, všechno jde rychle svým způsobem vyřadit a nevím, jestli bych si na to zvyknul, ale asi jo. No a co by byla tvoje motivace, že by si se vrátil? No asi pro mě teďkom byl jako, nikdy jsem na tím nějak nepřemýšlel, ale teďkom asi čím víc, že by to miminko, že chce, jak to miminko má kolem sebe rodinu, babičku, dědu, blablabla. A že prostě chci mít taky, že prostě vím, že můžu dát děcko na týden nahlídá. Babce a já můžu třeba hodit někde na důlenou, jenom já a Market, že je třeba. Takže to je asi motivace. A nevím, prostě nevím, asi by mi to lákalo. A co práce? Kolik by ti museli nabídnout, aby si byl ochoten prostě třeba pracovat pro nějaký hotel v České republice? Asi tak 100. 100 000. Čistého? Měsíčně? No, tak tady je realita, dámy a pánové. No, nevím, jestli... By mi to někdo nabídl, ale to by asi bylo... Já si myslím, že by to bylo reálně, jo, ale Praze bylo, by to v Čech, bylo by to v Praze. Však v Praze určitě, jako třeba naši majitele hotelu... Mají v Praze? Jo, jo, vlastně ten Hilton v Praze, to je jejich, takže... A staví tam, myslím, ještě jeden v Praze, takže to je můj takový
nenapadný go, tak jsem rád, že jsem s těma majitelama, co mají náš hotel, vlastně jsem rád, že jsou to oni, protože vlastně díky ním si myslím, že i teď mám práci, protože ne každá firma si může dovolit platit takovýhle platy manažerům. Platy tu manažerům, když teď ten svět je v prdeli, že? Takže to bylo dobré. No jako jo, asi bych to plánoval next 5 roku. Bo vydal, že ten market a všechno v Česku bude, že do té doby. Ještě taková jedna z mých posledních otázek. Když se teďka vzpomeneš, když jsi byl ty malý dítě, co byl tvůj dream job, co jsi spřál, že jednou budeš, až vyrosteš? Já chtěl být herec. Herec? Já myslela plavec. Plavec, no podle ty fotky z dětství z bazénu. Ty vole, to bylo ze školky, ne? Herec. Plavat, no. No jo, ale ty jsi nechodil na dramaťák, ty jsi chodil jenom tancovat. Já jsem chodil, jsem hrál v divadle, já jsem chodil na dramaťák. A jo? A paní Čelka byla nasraná, že jsem nešel na konzervatoř, ale já jsem mi řekl, že pičo, co když nebudu slavný, tak pak nebudu mít prachy. No tak oni ty slavní lidi asi moc nemají. Takže kvůli toho jsem nešel. Co bys doporučil člověku, který se právě rozhoduje, jestli vypadnout do zahraničí za nějakou zkušeností, jestli jet, nejet a popřípadě jak to udělat, aby uspěl? A jestli máš třeba nějakou literaturu, nějaký knížky, co si třeba četl ty ohledně psychologie a tak, tak jestli bys něco doporučil. Tak to já nečtu. Protože mi to si vždycky u toho usnu. A když čtu, tak čtu jenom o vraždách a o těch sračkách. Jo, to je pravda, no. Honzo a Trahonza. To mě baví, no. Martin miluje tady ty kriminální příběhy. Třeba jsme spolu koukali na dokument na Netflixu o Bundym, že jo? Jo, mě to baví prostě. Jmenuje se Tom Bundy. Sebevraždy, nebo ne sebevraždy, sorry, vraždy, sériový vrazy a takhle. To čtu jedině. Taková uchylka má. No. A co by to počuli mít? Makaj, prostě jdou a makaj tvrdě. Když makáš tvrdě, tak prostě rosteš. Nedostaneš nic zadarmo. Já si myslím, že být manažer je to, co chceš, tak ne, prostě jediné, co chceš, být soběstačný a samostatný, takže potřebuješ mít svoji vlastní firmu, svůj vlastní biznis, abys měl svobodu. Přesně tak. Protože pokud budeš makat pořád pro někoho, tak si prostě pořád něčí otrok. Ať si manažer nebo ne. Takže si furt nemáš svůj vlastní čas. Myslíš si, že to je tvůj nějaký pohled do budoucnosti, že jednou bys si chtěl i vlastní biznis, nebo chtěl bys třeba jednou vlastní hotel? Vlastní hotel? Tyjo, kdyby měla to prachy, tak jako klidně. Ale to potřebuješ taky peníze na začátek, že... Já si myslím, že by to byla pecka. Pokud nevyhraješ ve sportce nebo nezvědíš, tak málo kdo si myslím, že otevřeš hotel. Když já jsem otevřel dva hotely, jako ne moje samozřejmě, škoda. A ty peníze, co vidím, jak se k tomu, co do toho jde, a to nemluvím ani o tom stavení té budovy, tak je to masakra, takže to potřebuješ hodně, že peněz, ale jo, vždycky určitě bych chtěl mít svůj vlastní biznis. Třeba dělat nějakou konzultaci právě pro lidi, dávat jim nápady, že prostě nevím, tady třeba v Anglii to je běžné, že si lidi zaplatí konzultanty, kterým řeknou, máme tolik a tolik peněz, chceme otevřít tady tu restauraci, ale nevíme, co ta restaurace bude dělat, takže by si najali třeba mě a jim řeknu, OK, tady to, a dal bych jim přímý rozpis, finanční, všechno. To je tvůj styl, to je tvůj tón hlasu, takhle budeš obsluhovat zakazníky, tohle je ty bydla, co budeš dělat, a takhle vypadá tvoje sklínka, takhle vypadá tvůj nůž, a takhle vypadá tvůj ubrousek. A všecko jim takhle dát, prodat jim ten koncept, a oni to koupí od tebe, ty jim to launchneš a to. Takže to by mě asi bavilo. Protože já jsem vlastně zkušenost. Zažila, že jo, s tím už máš zkušenost, když se otevíral vlastně Crown Plaza, teďka už Hyatt, tak ty jsi vlastně jenom pod palcem otevírání celý té sekce, té restaurace, nebo celého hotelu? Celého hotelu, my jsme se to teď jako rozdělovali, ale já jsem řešil nákup všech těch věcí od pokoju až po tu restauraci. Prostě pamatuju, jak jsi seděl doma prostě s milionama papírama pořád u notebooku a pořád si vybíral, jaký tam budou obrazy, jaký tam budou postele, jaký tam budou madrace, prostě v každém tom pokoji. Vlastně vy máte, že žádný pokoj není stejný. Že každý je vlastně originál, každý pokoj má vlastně jiný obraz. A zase tam jsou třeba všude jsou stejné. Kofí mašiny, blablabla. No jasně, tady je to vybavení, jo. Ale zároveň je to jako unique. Takže já si tě pamatuju a myslím si, že tě to stálo hodně energie. Jo, ale bavilo mě to, víš, tak třeba zrovna. A netrvalo to ani dlouho, to bylo tak 4 měsíce práce. Jo, jo, protože já si to už udělal předtím s tím Holiday Inn, jsem s tím zkušenost. Hlavně baví vybavovat ty dodavatele,
Protože samozřejmě každý dodavatel chce tady ten biznis, že? To je jedna věc krát, dejme tomu 328 a může na tom jít atkylin. Tak jo, to mi bavilo. Ale ne, asi mít vlastní biznis je určitě goal. Že? A když bys chtěl mít nějaký vlastní biznis, tak co by to tak nějak po případě bylo? Jako určitě přemýšlím nad kavárnou, investovat už doufám, že během 2 roku s jednou kamarádkou v Česku. A záleží, jak by to šlo, tak když tak to potom rozjet a zkusit to udělat třeba franšízu, pak to rozprodat, že? Dobře. No navíc se tě ptát nebudu, protože nerada rozebírám něčí plány a sny. Protože mi to přijde i dost osobní a zároveň věřím, že když se o tom hodně mluví, tak se to jakoby zařekne. Jo, tak to určitě. No někdy ne. Ale to je asi ode mě všechno. Já tady nic víc nemám. No, tak mě. Tolik prostý slov jsem ani neřekl. No, já jsem na tebe moc pyšná, držel jsi se. Ten já moc děkuju. Jsme opět najebáni se Zuzkou, teď ale než to Zuzka ukončí, tak si musí dát půlku tequily. Dobře. Yeah. Měli jsme 4 margarity, které byly dost silný na můj vkus, takže ještě tequila, já jdu ještě dneska domů. Naštěstí Honza se stará dneska o Rozárku, která už spinká. Takže... To si nemyslí, že spí. Ne, spinká, Honza mi před chvilkou spal. Tak jo, tak na zdraví. Na kurvy. To je můj klasický přibytek. Na pitu, na budoucí holčičku. No počkat, moje jméno pro moji princeznu je Pita. Pita Šromek. Na tvoji budoucnost a na to, co vám daří. A děkuju za podcast. Na zdraví. Kapička, tequila, vole. Nic tam hnusná. Docela silná. No ne, taková mescalová organic piče. Jmenuje se La Dama a je to organic. Tak já vám moc krát děkuju, že jste doposlouchali až sem tenhle neobvyklý formát podcastu. Pokud byste chtěli Martina slyšet v dalším, z dalších některých dílech našeho podcastu Season Talk, tak se budeme těšit. Moje názory jsou strašně agresivní a ne každý se ale upřímný. Já mám ráda, pokud jsou upřímný než korektní. No. A jsem ráda, že si mi věnoval tenhle čas a že jsi se rozpovídal o svojí práci. Fakturu ti pošlu. Zítra. Tak mějte se krásně a já se budu těšit s Honzou u dalšího podcastu. Děkujeme ještě jednou. Čau. Tak je ta hudba. To tam teď nehraje? Ne, tam to tam potom přidám. Tak čau. Čest.